Kouzelný duch Vánoc už letos dorazil i do Bíliny na Teplicku, kde na Mírovém náměstí v sobotu 30. listopadu slavnostně rozsvítili vánoční strom. Pořádající město Bílina připravilo opět bohatý kulturní program, během kterého se představili bílinské děti z mateřských a základních škol, místní rocková kapela Melodika a hlavní hvězda večera Tereza Kerndlová s kapelou. Tady Tereza Kerndlová, zdravím celou Bílinu a chci vám zpětně moc poděkovat za úžasnou atmosféru, kterou jste nám připravili na koncertě při krásné příležitosti rozsvícení vánočního stromu, který už mám tamhle za sebou, a byli jste skvělí. S nastupujícím adventem se nezadržitelně blíží i konec roku, ke kterému neodmyslitelně patří ono pověstné bilancování. K tomu se tentokrát při slavnostní události uchýlila starostka města Bíliny Zuzana Švarc-Baštěpánová. Já myslím, že akcí v Bílině bylo mnoho, nejenom kulturních, kde se konaly i nové akce, ale i řada investic a komunitního života. Snažíme se zapojovat lidi do dění v Bílině. Jde to poněkud stěží, ale nicméně věřím, že se lidé naučí, že pokud chtějí, aby město vzkvétalo, tak se musí i sami podílet na tom rozvoji. Takže děláme pro to maximum. Jaký byl v Bílině uplynulý rok, už víme. A s jakou vizí jde město do toho nového roku 2020? Chtěla bych všechny lidi pozvat na účast v participativním rozpočtu, kde je strašně důležitý, aby se zapojili občané celé Bíliny a vymysleli, jak zlepšit a zkulturnit naše město, a mají k tomu nesmírně výbornou příležitost tím, že můžou investovat až 250 tisíc korun z našeho rozpočtu a musí se to obhájit před občany a přesvědčit je, aby pomocí mobilního rozhlasu pro ten jejich návrh hlasovali. Vizi do příštího roku mám takovou, aby se nad náma umoudřilo počasí, protože tenhle rok jako nám trošku zapeklo. Skoro na každý akci buď to lehce nebo více pršelo, takže to bych byla ráda, kdyby i ten nahoře byl s námi. A minimálně tu samou návštěvnost, ne-li lepší. Starý rok je zrekapitulován, vize zástupců města Bíliny do nového roku známe, a co by dámy ještě popřáli nejen svým spoluobčanům do roku 2020? Já bych do nového roku 2020 chtěla popřát všem občanům města, ale všem lidem, nejen v České republice, ale na celém světě, aby se nám dobře žilo. Takže hodně štěstí, hodně zdraví, hodně spokojenosti, ale i určitý nadhled a životní optimismus. Já bych strašně ráda popřála do nového roku všem občanům Bíliny hlavně hodně zdraví, štěstí, spokojenosti, a ať jsou spokojení tady u nás a vnímají naše město jako krásné a úžasné, tak jako vnímáme my, a věřte to, bude takové. Občanům města Bíliny přeju, aby se nejen při kultuře hezky bavili, aby jsme jim dělali radost a aby se jim tady lépe žilo a i kulturně žilo. Nádherný svátky, a abyste měli v příštím roce jen to, co si přejete, byli zdraví a šťastní, protože to je to nejdůležitější. Děkuji ještě jednou mockrát a mějte se nádherně. Ahoj. A k přání veselých Vánoc a úspěšného roku 2020 se přidává i naše redakce.